Luna Brknová, další atrakce je Trnovínka Luna Brknová. Je atrakce, bohužel nevím název. Na týhle atrakci jsem ten poprvý. Zajíky jsou jako od ruského kola. Jedno se to hloupé, točí. Ale pokud víte někdo tu název, tak mi to už tak napište do komentářů. Jo, aha, tak nechá se sice napsáno Around the World. Ale to uvidíme, no. Kdybyste měli název toho, tady ty klasický český atrakce, tak my jdeme na to. Jihda začíná. Jo, dá se s tím vytočit. Asi roztočíme pak. Nebo se držíme jiné výhody, ne? Já si to zatočím. Podíváme se sem. Tak jde. Zatočíme se pořádně. 3, 2, 1. Let's go. Točíme to, točíme. Parádní rodinná atrakce. Atrakce vypadá zatím dobře. Nevím, jak si jíte. Juhu! Jo, tak ještě roztočíme na tom stranu. Pořádně. Točíme to. Počkat. Vám na YouTube nemotá hlava, tak to rozmotáme. Tak to vás rozmotáme, jdeme na druhou stranu to točit. Atrakce nám končí, paráda, pěkná atrakce, dávám 80%.